Dobrý ráno, lidstvo, teda večer, je 20 hodin, úterý, 16. srpna 2022. A dneska vyšel titul, který jsem prezentoval na kanále nejméně dvakrát. Regiments. Od nenápadného Bird's Eye Games, který možná je, nebo možná není z jisté zakázané země. You know. Ta, o který se nesmíme bavit. Pata. Hodně špatná, podle médií a tak dále a tak dále. Co je Regiments? Čistě singleplayerový. Wargame. Tak, jak ho možná znáte, možná neznáte, je dodobátko upravený. Zítra vyrážím. Do Klatovské, možná Plzeňské, no prostě na Alfu. Zítra se jde střílet, mám hosty. Takže dneska to třeba bude jenom do 10. Protože Regiment už jste několikrát viděli. Vypadá to, že to dneska budeme mít katastrofální účast, takže to stejně nebude nějak extra. A to je úterek, kdy mám vždycky 700 lidí na streamu, hej. No nejsou regresivky, nebudu negativní dneska, že jo, to je ono, ne. Tu furt klid. Pojďme se podívat na tančíky, honem rychle, na tančíky. Abrams, tak, tong. Feel the tong. This is a tong, the Abrams tong. This is a Bradley. The retarded tongue. Nya. This is the Patton. 63. Nevážně, pravidlově tato hra sedí v podstatě do Wargameu, jak jsem vám už prezentoval s tím, že největší rozdíl je v pěchotě, která se drží, teda aspoň v posledních verzích, se drží svých chat, respektive svých transportních vozidel. Znamená, že nemůžete úplně oddělit, jestli prošahává skrz ten dragon. Odehrávám se opět v 80. letech. Jochodem, ej ten! Odehráváme se v 80. letech stejně jako nejnovější wargame Warning Order. A budou se dít velké věci. Jelikož tato hra je... Káčka, ještě si ukážeme, co je tady za frakce. Soudruzi z Varšavského paktu, Sovětský svaz jako takovej, Spojený státy, Západní Německo, Englanda, a Belgun. Jak vidíte, Anglie a Belgie mají small pakety jednotek, ale na jednu stranu jsem velmi překvapený, že Belgie tady vůbec má nějaký jednotky. Dokonce jejich obrněný vozidla. A jejich belgické kníry. Mohoho! A čopa, alluete to! Ano, plánujou to rozšířit, protože v prvních release notes na Steamu už mě říkat, že frakce mají být samostatný potom. A pak tu máme belgický fusiliers. A co mají belgický fusiliers? No přece FN FAL. Tady ty faly, to je strašně vtipný, protože jsou to reskiny. Britové to mají reskinnutý a mají tam stejně... No, uvidíte to. Je to jeden model jenom reskinovaný, ale jo. FAL is present, protože Belgie, domácí doslova. V té zemi, kde ta zbraň vznikla. Jej, kulomety FN MAG. Všechna tahle ta sranda. Hej. Belgium, you mean Northern France? Toto AIFVčko přijde jako zbastlený Bradley. Ná, tohle bude... To je domácí, já se obávám. Když je to hrozně opláce... Ne, to je unikátní tohle. Tohle je jejich platforma, zdá se. Britbongové samozřejmě zde mají Challenger jedničku. Dýbešte. Pravděpodobně nejlepší tank momentálně ve hře. Low-key to říkám. Jako. Jo, protivzdušný rapír, to je chudý Bradley. Sultan, Spartan, Striker, Scimitar, Scorpion. Rifleden! What? Rifleden! Tell you! Je to, jako by se Němec pokusil nakreslit Bradleyho z popisu, z paměti. Territorial Rifles, tady vidíte, že mají jakože L1čky, tady by to i sedělo, ale je to jenom reskin toho stejného falu, jako mají Belgičani, protože mají stejné ústěvky. Tady je správně ta dlouhá, ale Belgičani by měli mít tu krátkou minimíčkarskou. Pany. Ale pro RTSku, když si to opravdu jako během hry nevšimnete, je to úplně jedno. Takže jo. Good stuff. Jinak samozřejmě Big Chonkers tady jsou, krabice lásky, aby se věděl, ano, jsou tady. VZ 2A4, 2A1.
Luxík je tady. Bohpa je tady taky. Raketen jak Panzer je zde přítomnej, takovýhle ty srandičky. Pan Lars je tady. Misa, teda Rokic, ne Misa, neumíme to řídit. Tak Schutzen jsou samozřejmě Gčkaři. Ještě s setme nábytkem. Panzer Faust, 44. Jägertrupp. Feuersupporten a Panzergrenadieren. Což mimochodem jsou tady NBC obleky pro jednotky, pro specifický, když vezmu The Commies. Tady jsou Rifles of the Glorious Russian Army. But we can equip them with hazard gear. Tady jsou Rifleman a Rifleman with hazard stuff. Takže mi něco říká, že v téhle hře se může stát, you know, boom. A ano, conscript reporting for the Union. Samozřejmě jsou tady, VDV z neba privě. A, knírač je tam. Tak, fire support jsou samozřejmě. Je to AGS, jsou tady kluk, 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 kluk. Teda sranda, každopádně detaily těch jednotek jsou most impressive. Když si vezmete, že to je strategie v měřítku Wargamu, což za chvilku v gameplay uvidíte, je to velmi dobré. Tak, co mám za nejlepší tanky u Soviet Union přímo? T-80 BV, 64 BV, B1V. To je dobrý, že Sověti jako takový mají charkovský tanky jenom, ale Varšavákům dají šitky. Aha, pro sebe jste nechali to nejlepší a Varšaváci dají The German. The German? A? Backup Soviet? The German? A tak dále, tak dále. Je to kind of funny. A samozřejmě support jednotky, že jo? Froge? Heinde? Heindepe? A tak dále? Neukladil. Čehuni tady nejsou, takže ne. A PT-76, Eichwacht. Opět German Edition. Scumviet Union tady má. Proč to vůbec takhle rozdělený, vám ukážu hnedka, protože se pustíme v téhle hře přímo do operace, což je hlavní mod hry. Jinak tady můžete, jako, můžete si tady postavit skirmish se svýma pravidlama, mapy tady pár, počasí tady je spousta nastavení, time limit tady máte, bodíky. Hrajete jenom na to nebo Varšavský pakt a pak ještě musíte task force si sestavit. A tady už právě vidíte, jaký vám to kompozituje jednotky. Protože tady nehrajete za jeden národ, ale právě všechno je joint operation. Takže tak. No na jestli na BTR-ku nebo BMD podlosku. A je Nona, ne, to jestli nebylo. Tady je. To je Nona, to je BMD. 1, 2. Jo, BMD 2. OK. Šlunk, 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 šlunk. It is the same, but different. Very different. To RPGčka drží naopak, what? No, vím, co se snaží říct. Ne, dobře to držej, takhle to jde tak. Ono to jde v obojetně, podle toho, jak moc jsi retardovaný. 5 years ago, I lost 30,000 men in the blink of an eye. And the world just fucking watched. Tak, dáme si operaci. Dokonce mi, co mě rozesmálo, je tahle skutečnost. Je tady save ze starý verze. Že jo, clear name. To znamená, že ta demo verze, kterou jsem vám natáčel před, ty vole, půl rokem? Plus minus? Tak... Ne. Už založím nový. Tak. Operace disonance. OK. The others. Čtvrtá MSD. Pačkat! To jsme. 16. Panzer Regiment. Ale Varšavská smlouva. Hele, naše vlajčka tam je. To je introduction karma. Jo, to je jenom... A, ah, yes, the lore. Já si nemůžu vybírat, oh no. Oh, I get it. Já nejdřív musím, ono se to musí odehrát chronologicky za sebe, já už to vidím. 3. červen 89 až 24. červen. Oh no. Ale já nechci být red. Já jsem se na to oblíknul Woodlandy schválně dneska. Když dám skip operation.
Jo, no. Tak je to chronologická kampaň, kde budete střídat frakce, zdá se. Well, okay, takže the Germans, takže co to bude? Překročení, jo, tak dobře, doslova bouráme se do západního Německa. Necháme stanovit obtížnost, protože obtížnost je brutál. Pokročilý pravidla. Necháme bejt. Takže tutoriálová operace, Operation Dissonance. Bude to jako ve Worlding Clock, jo, kinda tak, Reynore, tak nějak ten vibe cítím. No jo. Takže, jaký je náš úkol? Kromáždit zpět lokální síly, porazit čtvrtou MSD a porazit velitelskou síť rebelů. Aha, to bude něco jako tutorial kampaň, protože tam jsou nějaký postalci, ne jako regulární armáda, aha. Ale my jsme 16. panzer regiment. Okej. Okay. Rodičovská jednotka 7. panzer divize, Militärbezirk. Eradicate the rebels. Takže, co máme k dispozici? U Lauterbachu se sejdeme, jaj! Pak půjdeme na Vogtajve, Chem Webko a Mulhausen. OK, the Germany. Takže máme kompozici svých sil, takže to je naše parent jednotka. Teď si musíme vybrat co sebou, takže. Musíme mít velící skupinu, takže Kommandogruppe Bereich. Tak, Armored Task Force budeme potřebovat. Protože na ně nemáme. Já už mám jenom 25 operační autority, dobrý. Tak zatím nebudeme nic řešit. Čili v hlavní síle máme BDM-ko, 6x nákladák, 9T72, 18T72, 16 BTR-ek se střelcema, jedny jsou s ATčkem, 8 saniminometů, 4 šilky a 4 hindy. 5 dělostřeleckých baterií s kouřem, 10 těžkých dělostřeleckých baterií. OK, u Lauterbachu co? Meeting engagement. A ještě máme SU-17 s napalmem a velitelskou čajku. OK. Táska je... Fáze 1 Discord, to se nedivím, že jsme ve válce, když se objevil Discord. Freie Republik Deutschland, tak to je ono. To jsou oni. Proti těm jdem. Ne. OK. Logistika je to řešená tak, zrovna jsem ti tady ukazoval ty Urali. You're not paying attention, comrade. To the gulag with you. Tak, co se bude dít za náhodné eventy? Musím vybrat nějaký event. Fáze bude trvat o 5 minut déle. Nestane se nic. Sníží mi to suppression resistance. Do extra recontact aid during. Prodloužíme fázi o 5 minut. Vždycky musíte vybrat jeden náhodný event, co se odehraje. To je to takový to... Necháte si vyložit karty a vyberete si tu nejméně špatnou v podstatě. Těle těch náhodných událostech. Nepřátelé revoluce budou sniceni. Tak, v boj. Já to mrknem, jestli si to ještě pamatuju. Ale na normál obtížnost na první cvičný kampani by to nemělo být žádný zápal. Pokročilejší logistika, to musíš manažovat v této obrazovce, co jsem viděl, tak. Jo, je to tutoriál, efektivně, takže, co tu máme? Jsou friendlies? Někdyže začínáme? Tady. Takže. Headquarters located! Tak, the Germans jsou ready. Máme to nějaké tiše. Zdá se mi to. Tak, musíme vibovat přece. Jaj! Už se to rozeznělo. Jo, teď to vidím. Ten černý obraz, co to kurva je? To snad ne, ono to má renderingové chyby. Musím vypnout V-Sync. Toto je.
co to je sebecenzurující hra? To je Soviet as fuck, ale... What the fuck? Západní imperialisté nám nužují vysílali! Tak to tohle stream skončí hodně rychle. Ale já to vidím. Já něco zkusím. Ty to spravím tím, když budu vysílat prostě klasický primer. Jistě, tohle je můj primer display, ty retardovaná mašina. Vždycky to je můj primer. Tak. Plonk. No. Ty vole, to je retardovaný. Anyway. Je 72. Verstanden. Tak, použijeme minometnou podporu. Handy. Vem si pro bodíky. To bylo zatraceně divný to, co se teďka stalo. To mám za pěkný skin OBS, to je úplně basic dark skin, který přepneš menu v základní verzi. Tak, komí rifleman vpřed. Já se na to mrknout. A jindy vidím. Problém je, že rozvědčíky jsme nedostali. Nejsme dobře placeni na to, aby jsme měli rozvědku, guys. BTRka si vystoupěj a takhle tady funguje pěchota, tady byste zapomněli. A. Tak už po nás něco střílí. To ukradli, Bevka ukradli. Tak. Vezmeme. Prečo nemůžu, protože potřebuji 15 bodů. Minomety vpřed. A ta rearguarda tady funguje. Tak, co jim provedeme? Bombíme je, blin! Co máme, chlapci, co máme? My jsou zakopaný, no to je... Uf! Okej. Tak ale musíme jim dávat... Jo, klastry! Ne, to je jenom čout. Okay, nemyslte mi z velicí distance, blin. Tak, schovali se nebo ne? Toť otázka. Ha. Nemilá situace. Nemáte befíle. Tak. How you doing, chat? Tady budeme mít trošku možná víc času komunikace s chatem, takže budeme občas i trošku reagovat. Každopádně nezapomeňte držet své jednotky ve velícím range. Bad? Yeah, Glatorixy, imagine that. Extremely bad dokonce, co? Tak jo, pěcho, tady první, objevte je! Věříme vám, soudruzi! Něco neviditelného do mě střílí, protože můj panzerregiment v základu nemá rozvědčíky, takže je to boží, miluju to. Medle!
Oj, Hein vidí, Hein vidí. Hein doufám řeší. A, mě to chytlo. Co to je? Pěchota vstoupila. Tak tanky opravit. Lineu nahradit. Oj, BT, nepřátelské BTRka. Pomůžte jim. Můžeme muset doplnit značně. Mí 24 jde a malou. Jsem vás tam poslal, volové. Zone captured. Prvá zóna naša. Ještě smrdí BTRka s dvouma riflemanama, ale... Tak, saj bratře, saj! Sneaky čeká na Radek AIčko, ale ta... Hala, spoluhráči, tak jak to vypadá u nich? Oni to mají trošku snažší, BTR 152 neboli 40 a nějaký T55, ale ne, u mě T72, komrad. Tak, můžu si pořídit, nemůžu. Já nechci odvolávat ty hindy, protože nám hrozně pomáhají. Každopádně stavy jednotek jsou dobrý. Ňuňa je sem, velení establishneme tady. Tak. Jo, jeden velký rozdíl oproti Wargamu je, neřešíte, fuck, já se nás smoukujou, neřešíte palivo. Řešíte jenom munici a poškození. Tak, hele, kopec 90, tady bych udělal... Tak, tamhle je manpad nebo vulkan, takže okamžitě pálit. Jo. Super panika, on to vzdal! To je tel, ty vole! Pathetic! Ježíš, oni se nechají sestřelit ještě. Prej, hrozba nízká. Oba zdechli, vy jste suky. No nic, tak pancéřová pěst, to je operace, kryjte se za hindy. Bunch of pussies, ty vole. Ale front towards enemy vyjeli ta německý. Kde jsou časy? Panzerlehr skupin, kdy jste byli nejznámější tankisti na světě. Tak neměli jste takhle sračkodní tanky, ale hej. LOL, co? Ty vole, ono to randomně zničilo a jindy, jste si stejně nezasloužili žít. Byli jste trash a chcípli jste jako trash. Minamo low. Ale deployment pointy mi to pořád nevrací zpátky, což je strašně funny. To zbombíme, prostě použijeme to. Čuchám, Stingeřin. A tady rychle doplníme. Tyhle mají munici ještě dobrou, jak to je s minometama? Ty jsou docela v klidu, jsou v polovině teprv náboju, chy. Tak, velín.
Velin v pohodě, rádio kontakt dobrý. Pěchotu doplníme. Mužíky, patě! Teda... Wir brauchen mehr Männer! Každopádně můj napalmovej joke se fakt jako těžce nepoved, takže to hol bude muset vzít s silou, tvrdou silou. My jsme měli nějakou lineu, aby tahle operační fáze vůbec někam dospěla. Každopádně teď to nějak zmlklo, takže se šoupneme dopředu. Verstanden! Neříkej, že jsme je umlátili. Ubili? Uci ubili? Neubili. Tam je. Jsou jenom BTRka. Bíte je, bum. Panika, panika, hoří, hoří, hoří. Kam jedeš, vole? Víte, to je br... Oj! He got deleted, sir! Ale vás tak nemachrujte tolik, jo? Jste hodně blízko. Tohle by mohli taky použít ruční raketomety proti vám. Tam je co schovaný, prostě supresně. Znič ten tenkeř, Antone Pavloviči. Teda, Antone Pavel Reichl. Tady jsou východní Němci a vše mužíci. Tady je nápis, Panzerregiment 16. To budou Rusové, hele. Panzerregiment jsou jasný Rusové. Výborně, supply body dorazily, takže... Truk! Truk goes here! A ještě 125 bodů. BTR's 80 guns. More T-72. Ne, počkej, jsou nasazený. Šilky pro zichr a to je všechno. No units deployed, kameráden! Tak, tyhle tečka jsou 100%, let's go! Mužíky, Firiot, jména, Felvac, kurva. A já tady sedím ve Woodlandem, protože jsem čekal, že budu hrát za mariňáky. Oh well. Punkt Charlie náš. Dieses Punkt ist unser jetzt. A, 32 riflemenu ready. Oni nás bombuju. Frontovrce nemi. Trošku přicouvat. To je asi BTRka. Vezměte si, že v lore hry v podstatě bojuju proti FIA, jo? Takže kdybych dostal přes čepec, tak by to nebylo úplně veselý. Strýlaj, strýlaj, Volodě! Teda, ty vole, já vidím, že mám T-čka, už je Volodě, jo? To jsou Germans with blue camo, protože je Germans. FIA the Germans, yes. A protiútok, se kterým nemůžu něco dělat, protože ajčko má vždycky víc jednotek než hráč. To můžu povolat, nic, jsem na nule. To je. PT-76? To mě nemělo probít, fire! Zone lost. Yeah, zone lost. Protože jsme si naspawnovali jednotky, ně. To je 55, by neměl být problém, kurva. Cílejte křížově. Ty musí být demoralizovaný, střílíme na ně z dvou směrů. Taky už se rozpadá, jestli to budu muset ale zabrat znova. Cringe! Ze tří vozidel. Takhle nějaký dobrý, ale jsme furt beze ztrát. Když nepočítám ty retardovaný hindy a ty stíhače, no, you know, ty stíhače. Cyber DMka nechci, jsme jsou bez pěšáku. A už zašednul, už si řekl jako I'm out of here. Tak, artilleria, střelaj! Takhle si zaberu kopec 90. Jak? With hatred. Přežilo to velící vozidlo, nepřežilo, co? Takže máme ztráty, nepřežilo. Velitel na záchvrka. It do be like that.
Kolik je kvalitě? Rifleman. Los! Ciktáme to RPGčkem. Yeah! Tak, dělostřelba mezi tím kalí. No kalí. Teďka bych mohl jako lidově konečně... Ne, mi tady budou ty artiny. To je teda náš hlavní objektiv. Lauterbach West a Lauterbach East. To držíme. Ale spojíme se tady přes kopec 90, abychom měli line of fire. Riflemani, tohle bude na vás. Make me proud, kamaráden! Šilka k podpoře. Radiant reporter, atak 1 až 2 platoon involved. Protiútok! Trux, obehja. Kolik máte? 32%. Tak, máme konta. Dáváte trojitou čočku, pochcípete. 13 riflemenů je jich. 34 mejich, palte to do nich. Je, vyzerajte, kurva. Potřebuji firing solution. Daka. Vážně mi hodili kouř mezi moje liney. Zone captured. Tak, excellent. Chvilko vysvětlím, že pěchota je měkká. Jej, oni mají náhodně generovaný čísla vozidla. Jí. Delete enemy dudes, I say again, delete enemy dudes. Velení se přesune sem, pro koordinaci obrany i útoku zároveň, minomety se přesunou sem. Rozvědka říká, že bude protiútok, kde? Nemám tušení, nemám leteckou rozvědku. Řekli, že bude, ale neřekli kam. Mač rozvědka, Comrade General. Jdeme vpřed. Moje veteránské T-72M1, co to je za úroveň? Komperikal, dritte centrum! Zweite centrum! KGB se překonala, předpověděla protiútok. Kurva, ale to už jsou artilérie, jdem! Jak to lítá? Přes celou mapu, kdo to říkal s tím Radek Ajíčkem? Teď si vás všechny odjebu. Nepřítel bez dělostřelectva je mrtvej nepřítel! Ňá! Ňá! Já to umím taky! Šmejdi turtlící! Das ist doch die erste Phase! Potřebuji další nakladňáky, guys. Nemáme. Už jsou tady! Asistuju! Že oni budou na ten Bishop Road a furt útočit, jak jsme na tom? Durability 65%, co je největší hrozba tady? Bevko jednička s riflemanama, to nám nic neudělá, guys! Na ně! Please keep trucks alive! Já už panikařej! Hlavně, ať se nám nerozpadne nějaký tank, to by bylo drahý. Tak a pro tuhle tu fázi bych řekl, že je dobrý to držet, teďka jim budeme provádět šikanu. Protokol šikana aktivujte! A už jsme přišli o tank, fuck! Ale to, já už jsem na stejném veteránství. Ty vole, jak to vzdal netka, schodil jsi to aspoň ty reta... Ne! P-
bože, ty jesučka jsou tak tupý! Tupější než nůž na cvičení! Jaký to je žít a být tak tupý? Hej, to jsou M1, otáčet. Nebombarduj tank minometem, bombarduj pěchotu, you absolute mongoloid. Uvej vole. Veteránství plus jedna, ale došli nám střelci v BTR-kách, oh well. Žerte víc! Musím zvýšit efektivitu velín vpřed. Taky jsme ztratili tank, takže 2 tečka down už od nás. Doplň si pěchotu, běž! To tady nějak udržíme. Tak supply trucky, dělejte svoji práci. Jau! Tak to, že mě... To, že oni mě viděj! Tak, emplaced, to je správně, zakopat. Tak, oprava probíhá. Velín zachycuje oba body. Snad je uvidím včas ty parchanty. Ztráty způsobovat nepříteli funguje. Ale ještě mám heavy artillery. Tactical support launching! Jak jste využili přidaných 5 minut této operace? Natrh jsem jim prdel ještě víc. Tak, rychle pěchotu doplnit, ti. Pane, tohle je problém, tam potřebujeme víc než jenom šilku. Tak pojďte. 6 riflemenů, 7 riflemenů, 8 riflemenů. Spawn more riflemen. Tak ale nalezte dovnitř. Go. Takže kolik jsme si zasloužili victory pointů? 50, 75. To dobré, příští fázi vám ukradnu tohle, suky. Ale rozvědka by se fakt hodila, co si budem. Tady držíme efektivně. Proč mě někdo na mobilu prudí, blin? Tak, naše hlavní obraná linea. Kdyby to ty trubky mohly zabrat. BMP 1 Andra, tak, ale to nesu já, to nesu moje BMP. Tak jo, tady jsou ready. My se zakopali, ne, vy trubky vybráníte tady centr. Tak pojďme jim vypomoct ještě tady. Ty tam za 2 minuty stihnete dorazit. No a druhou fázi budeme pokračovat potom, protože on se to hraje jakoby na 20-minutový tahy. No 15-minutový tahy, teď si nejsem jistý.
Tak. Protože se o nás rozbíjejí, protože samozřejmě můj AI spoluhráč v úvozovkách je daleko líp vybavený na bránění linií. Ale moc si neumí jako doplňovat ztráty, jak to tak vypadá. Ne, na ně útočej. Oni to fakt mají přečmáraný ty východoněmecký symboly. Lazistan! Frdi! Jdou proti nám frdi! Máme minutu, já tam pošlu ještě těžký dělostřelectvo. Ale oni už se stahujou! A šilku poslal jim, blín. Šilka dostane tečku. Mňam. Ne. Gotovo. 30 vteřin. To už se nepokusí v těch posledních pár vteřinách zautočit. Right? Right? Zakopáno, zakopáno. A pozor, Interpol nám všem řekne, proč je Way of the Hunter strašně nejhorší věc na světě, už to vidím. Hlavně mluvit superlativech, aby si přilákal pozornost všech, že je to všechno nejhorší, nejstaršnější a nejpříšernější. Nechceš pracovat pro replay s tímhle slovníkem? Tak, after action report, to jsou killy, ztráty. Mám ztráty, kurva. Tady. Jedno téčko, druhý téčko a jediný, co u nich dávalo killy mě, byly téčka. SU-17, šilky! Šilky zničili jak hajny, tak SU-17. Aha! No! Tak, ale Platoon Annihilated. Pochcípalo mnoho. Tak, další fáze. Stav operace uložený. Tak. Fáze 2. Operační autorita 108. Já teďka potřebuju, ty vole, jak se to dělalo. Jo, restore units. Long. Tak, ztráty nahrazený. Tak, velitelskou máme, tak, ale potřebujeme. Ah, to stojí, ne, Armor Task Force. To jsou T-55, ok, na to dlabu, fuck. Ano, dají se údajně počty jednotek vyčerpat, ale. Ale. Velký ale. Máme tři fáze vždycky na jednu operace. Operace Lauterbach je prostě jenom se držet oproti jim protiútoku. Jenomže tady se fakt jako hodí dělat protiútoky. Point gain a reload speed na tactical support. Víc deployment pointu, čili total force. Prostě zvýším si populačku. Tak, plus 75, to bude potřeba. Téčko žere kolik? Where is your price, comrade? Trojice T-72. Neřeknou. Mejdi. Nebo jsou tak slepí? Ne, neřeknou. Ok, teď to přijde. Tak, jaký event si dáme teď? Já si mám ten enemy psyops teďka, takže se znevýhodním, takže mám o 30% nižší suppression resistance, ale myslím, že se to vyplatí. Tak už budu mít jenom dobrý věci. To znamená, nic se nestane a dostaneme focus na recon. Tak, to battle. To bloody battle, eh? Roll in. Škup. Tak.
Kde jsme zůstali? Takhle. To je správně. 20 minut, fáze 2. To si můžu dovolit za new units. PRDM 2 akorát navíc. Ah. To si nepomohl s tím operačním nasazením, nevadí. Ale tady máme 3 ze 3. Nevylezlí borci. Oni mají deployment point tady a tady. To tak, jo. Já budu chamtivý, je tohle řeka? Ne, je to kop... Aj, kurva, kopec, gryže. Já budu chamtivý a vyrazím vpřed sem. Velín hodíme sem. Máte dostřel jak v té saně? Ako sa to měří, jsem zapomněla. Pojedete sem. Tyhle riflemeni budou střežit. Takhle. Tady se budete muset... Tady to bude problém se udržet. Jo, ale by se tam dali rearguard, aha. Nejsou pod mým velením, jasně, to jsou... Friendlies. OK. Verstanden! Teď bude muset držet a bude to dramatiše. OK, BRDM 2 recon. Pozemní recon. Říkej mi sladké lži o tom, jak víš, kde jsou a kde nejsou. Sweet little lies, go tell me. Tak. A v momentě, co vyjedeme kopec, se určitě nic špatného nestane. Věř mi, brácho. Kuk! Ty vole, to byly ta 72, do kterých jsem najel, OK. Nehezké. Na tady dostanu hevinu. Tell me why I cry. Ale vy pomožte, vy nevidíte? Jo, neviděj, kurva. Vole, byl tak blízko. Mě fakt nevidí odsaď. Tam jedou, hello. Že mají RPGčka pravděpodobně. No a když budu takhle zapresnutý, tak... Uf! Jsi celý? Dead! No pojedem. OK, četa hodně poškozená, fuck off. Nakladňáky, nakladňáky. Před bombardování. Tak, rozvědku si dám. Fem? Ne, vy tam můžete, vy můžete, vy jste byli dobří. Uctivý bobře. Tým batonem dole stejně jako ve Wargame, C-čkem. Paradoxně nechali úplně stejný, nezměněný. Tak vylezáme. Ne, chlapci, vy budete venku. A už se zasmradili, vole. To umím taky. Ale nebudu to dělat. A oni flankují, suky. Ty kurvo, špinavá. Jeď. Neber demka, Uf, to je 55 proti 72. You have been neated out of existence. A strela 10 tady je. To by vysvětlilo, proč nemám handy, když to byly prejšilky.
že ta rozvědka se spletla i tady. Pať, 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 pať. It lives! Not, not! I think it's gonna work. Tak, dobrý večer, jsme na svězi. Džen dobrý, džen dobrý. This can be good for me, nemám. Jednu věc, co jste mi nepřipomněl, když jsem se ptal na Gilded, který zvuky tam chcete, ha! Tak, rozvědčíky, pojďte koukat takhle. Oj! Kontakt, forward! Ty vole, tak tady si musíme pomoct. Ty vole, jestli mi vyjde ta artilerie na tom globu jejich. Dělej, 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 dělej. Pojď do bříška! Emotional damage! Emotional damage! Here we go, boy! Vivra France zmrdí! This repair. Please no tank me, no, Jimmer. Ah. To bylo až barbarský, jak jsme je teďka vyklidili. I have no shame. Irák si to zasloužil, teda cože? Kurva, další zmetky. Dovnitř! Pojďte pomoci. Kam by, kdybych měl návěry do Sound Order na Gilded, dával... Dneska jsem se ptal v General Chatu na Gilded. General Chatu. Jsem se ptal. A přímo s Hýrem. Zneužil jsem svoje privilegia. Cože, vy jste tady zakopaný? Co na nás chargeuje? Jo, rozvědka. Proč jste využili rozvědku jako útočnou? Do you are have stupid? Letí! Hada! Panik! 6 až 8 chat na nás útočí teďka, jo? Retreat! Tečka, asistujte! Ok, vy zmizte úplně. Not cool. Vykouřím vás! Ale ne, tak aby se vám to líbilo. Tak, front over za nimi, chlapci, pamatujte. Válka je peklo. A už se trefte, jsou to jenom bevka. Jdeme nákladáčky trošku blíže. Azar, další šaš. Juak. A to tak, to tak rychlo, rozstavili rychle. Juak. A pozor, pan se tady plíž. To je, co to je, co to je, co to je. He? Káčka? Varum? Rozvědka pod útokem, šéfe. Já vím, držu, řeším. Korvený karuzelový tanky mají málo munice, jsou dělaný na mass assault, na držení pozic. Nové BTR na cestě! Prštan. Oni nás šikanují, main ammo 27%, to není dobrý, kdyby se někdo ptal. Já si se soustředit čistě na... A bože, další! Ne, velín ne! No, šahaj mi na velín! Oni útočí ze všech stran, šéfe! Kurva, ty nemáš náboje, co? Ne, na koňaky ne!
Ty vole, to je to typický wargame ajíčko, kde víš, že máte, kde máte všechny jednotky, ach jo. Ty krávo, kolik jich je? Takhle nějaký utečte. Tanky utečte, všechno stáhnout. Mrtka skrtka, ajíčko čítuje. If you wonderland, come and dagger it go come yet fools. Venice. Zone lost. Zóna ztracena. Ano, protože ajíčko máš všechny jednotky mnohonásobně ve větším počtu. Tak, vystoupit a raketovat. Kurva, raketuj! Space Marines, ne. Red Marines. Míčkání do boje volat nebudu, protože tady je naprosto jasný. Je moment, co vezmu je míčka, tak hnedka. SAčko. Tak, Velín. Dup. Jedný Tčka. Druhý Tčka. Jedem, doplněno. Boj! Tady mě tady šikanujou. Ale jak mají to ATčko, tak já je tady vyndávám. Tak. Držte se, záchrana je na cestě. Jsou nákladňáky, šup. I'm alone. Zajď si pro náboje, nemůžu tě teďka obslužit nákladňákama, jsi ve warzóně. Respektive oni jedou ještě víc do warzóny. Čiž oni mají befka. A fakt, myslím na befko. Tečka, jedem, los! Emičko potká giglu. Něje kopter, něje kopter. Ty borci to dali, přežili dva poslední riflemeni, ale dali to. German superiority when fighting other Germans. What is this, Weimar? Au! BTR kaput. A Velín dorazil, boostujem. Rozvědčíky, zpátky na místo. Fast move. Dělej, doplníme ti pěšáky. Intercept, 1-3 platun. Útok. Ty vole, oni zase přijdou. U nás pašli! Tak rychle zakopat. Vortrax sem. Jedny téčka sem. Velín sem, druhý téčka sem, Bůh s náma. Cheat artilerie, tak to je tady. S tím, že musím hnout, z rifle. Ty vole, jak je možný, že ví, kde přesně je mám, no samozřejmě, že jo, mají ty AIčko a jeho cheaty. Ty vole, nikdo mě nespotuje, ale prostě dead. Stav jednotek. Střídmí. Já vím, že v momentě, co tu šilku odsaď vezmu pryč, tak mě začnou trolit. A schválně si to vyzkoušíme. Moce zautočí sem, když vezmu šilku sem, aby jsem si pomohl v ofenzívě. Artilérie neúspěšná. Schodím na palm, sestřelej ho, o co? Tamhle šilka zrovna, no.
Nic neschodili. Panikařej. To mrtví aspoň. Ne, utekli. Prej. Borci zda si centiák před supply zónou, fuck. Souvnem si se. A už jdou. Pacha. Smrk. Tečka blíž. Helikiller, helikiller. Tečka vpřed. Oj, co to je za tanky? To jsou tanky! Velký problém, velký problém! Jednotka kompletně ztracená. Jo, drapněte RPGčka, máte práci. Nemusíte. Naši borci borcujou. Nějaká sračka bombarduje, odkaď tady. Kontrapalba! My se držíme, všechno jde na mě. A i spoluhráč si nezabojoval v tuhle fázi. Velín to má pod kontrolou. Pip, pip, pip. Veterán. Veterán. Vyražte to, bevko. Ano, tohle je jejich reinforcement bot, z něj to posílaj. To úplně jako zabrat nejde, teda jde jo. Ale je to sebevražda. Navíc. Naše mise je bránit, neútočit, takže já toho hodlám plně využít. Tak, weiter! Machen! Vorwärts! Myslím, že z téhle strany na nás vůbec nemůžou, ne. A, čouda, takže bychom se ještě v posledních 4 minutách užili enemy assault. A to, ten výraz užili používám velmi volně. Tak, BTR-ko, pojď. Tam tě dám. Sem tě dám. Jako záložný jednotku. Tak, stavíme emplacement. To je pravidlo tyhle si hry, čím díl se dějí jednotky v místě, tak sami se začnou okopávat, když je přestanete chvilku používat. Je to takový pasivně defenzivní manévr. Každopádně ten sájov jsme krásně spotřebovali, takže teď už nám bude jenom fajné. Ještě můžu udělat artillery, tak co jim rozbijem? Hubu! Musíme zabrat ten farm point. Budeme drzí. Budeme drzí. Dvě 55-ky. RPGčka úplně v lese, tank prostě končíš, nejseš. Tvoje existence není uznána. Vajte auf. Nebaka, oni to tam taky bombějí už jako zoufale, jo. Já? Bist du bomben, já? Entschuldigung, meine Zone. Tak a budou další bodičky pro Turfulda. Turfuld nerespektuje špatný Němce. Jenom ty správný. Který to jsou, se zeptejte vaší mámy! Au, rozvědčíky pod palbou. A vidíš je jak, prosím tě. To střílí.
A schválně pošlu ještě artillery sem, protože... Very suspicious. BTR na městě! Steel Division s Bobem ani náhodou. Bobem jsme máme chcípli stresem u toho, ale hlavně ta hra není prostě dobrá. Prostě není. Je designovaná přímo, aby hrál hráč proti hráči. AIčko je tak extrémně dominantní a perfektně kalkulující, že to prostě je jako hráč šachy proti počítači. Ano, yes, Bob, it was very frustrating. Doufám, že Warno takový nebude, i když jsem to hrál jako proti AIčku, tak je to taky hrozný voser. Co spíš radši to hardzové jenom 4, no. if time allows it. Dobrně, krásná šikana. The facility je teďka krásně obležená. Zvětšíky, ne, já vás potřebuju tady, protože koukáte na ten deployment point, protože oni stopro budou spawnovat jednotky kolem toho okruhu a začnou mě posílat skrze tenhle ten kostelíček. Jo, je to kostelíček. To asi boostnem. Vypadá to, že tady bude klid, že? Je to momentama dost sweaty. Sweaty doesn't cut it, jako. Tady chybí vozidla, tak vy se jděte uklidit. Tankovým praporům je... Já jsem zase mohl doplnit postgame, fakt, nebo tak, after action report. Máme 27 mrtvých, oni 86, což je dobrý poměr, ne skvělej, ale dobrý. My ztratili 13 vozidel, oni 47, to je bordel. Mimochodem jo, podívejte tu férovost, my nasadili. Co na to podívejte, ty vole. Oni už ztratili 206, my 69 v těch celých operacích, 27 jsme měli mrtvých teď. Zraněný tohle. Jak to AIčko je prostě přečíslení, protože to neumí. Tak kdo mě co zničil? T-72 mi zničili BTRka. BFK jedničky zničili BTRka. BTRko zničil BTRko. Bruder gegen Bruder, co tady je, pruser? Delta 44, T-55 byly odstranění. Annihilated! Rebel scum! Next fáze! Tak, co jsme si zasloužili? Máme 284 operační autority. Au! Oh! Už jdeme na Voktajchem. Znamená, že onem rychle původní jednotky uvízt do super stavu. Tak zvýšíme level velitelskému praporu, což nám umožní 672 emek. Člong. Přidáme si Armored Task Force. To jsou teprve zabitky, ty smrděj. Jo, to nemá cenu. Jsme řešili, že ne? Tak. Přidáme si Supplies. Strong pointy nebo ne? Teď jdeme v útok, takže teďka to bude actually mise, kde po nás ty, aby jsme se pohybovali. More deployment points, zesílit prapor, přidat náboje. OK, fáze 3. Lauterbach jsme zvládli. Tady operační autorita spotřebovaná. Potřebujeme 170 victory pointů na minimum. 230 na maximum victory. Takže když tady to... Co tady máme? No pre-battle. Není pre-battle deployment, jo? Fuck off. No, takhle fáze 2 teda. Co v Afgánu mezi tím? Stav. OK.
takže co se tady bude dít? Tady budeme potřebovat tu rozvědku. Optional timer neřeším, operační auto neřeším, neřeším nic. Takže voktajčem VEB. Tu battle, tak pauzou si to ohlídneme a budeme atakovat! To dělá engineer support rychlejší pár, ne. Umožňuje na začátku fáze v pre-deploymentu umístit obranný zaopatření, což útočnými si úplně nechcem. Tak, kde pak to jsme? Holy shit! Stage advanced condition, secure an exit zone. Začínáme tady. OK. Sem se musíme probít. Ho, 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 ho. OK, tohle městečko, tahle průmyslová zóna. To je killing field a tady ta chemička. Chemverke. Soudruzi. Moji už tady jako začínají, takže to budou kolegové s AIčkama. Dobře, ty to načnou. A my začneme teda tady, let's go. Takže, komandy. Čup. 1072. Tak, co máme na 550 root. Rozvědčíky pozemní, šup. Teďka jsou za kilo tyhle ty. Supply trucks. Pro začátku, proč je to hodilo sem, nevím, to je retardovaný. Všechny téčka, potřebuji dva prapory téček, nejmíň. Čili, ne, téčka aktivní. Sem a sem. Sani, ty dělali boží práci a tady na začátku stačí, aby stříleli. Je. Šilku jsem ty vole proč? Šilka je vysraná na frontu dopředu. Je sebevražda. Tak a 175, to znamená, jestli můžeme dovolit ještě jedny téčka. Tak na správný místo, výtečně. A k ním střelce s ATčkem. Riflemani a Hindy v záloze. Prohlídeme si area recon tady. Pak tam spustíme artilérii a půjdeme vpředu. Fáze 3, commencing. Čilky, co vaj? Je možný, že jejich jednotky jsou depleted as fuck. Ale nebudem to riskovat. A fuck, on je tady voda. Je to crossable? Jo, dobrý, je to crossable. No a už dostáváme random Martinu, no jo. A moji friends útočí taky se mnou. Let's go, comrades! Mám rozvědku tady. A my se tady zakopali, mají tady D-Draten. Tak tohle je jedna z těch věcí, co hráč může stavět, jak zněla otázka před chvilkou. Wow, jasně! RPG na spawnu, ty vole base rape, guys! Co je tohle? Battlefield? Jak necivilizované. Rozvědka vpřed. Pravej flank secured. Co hlavní push? Jenom držíme. A máme tady konkurzy. Třeste se, levný tanky. Ty vole, je to možný, že jim to zaberem prostě jenom tak jako lády fucking dá? Velín vpřed. Sunny vpřed. Ne, nebude to tak easy. Kontakt, to je 55. Ne, BTR, dobrý. To bych se divil, kdyby to bylo takhle easy. Připravte recon. Recon je zadarmo, protože jsem si vzal special skills. Tak, žerte. T
Double heavy arty. Tak jo, můžeme dopředu. Zabíráme. Je, oni mají svoje rozličíky tady. Jej, ajíčko spolupracuje a není úplně useless, je to nádhera. Ňum. Ňum. Ovoc machedmena. Takhle děláčky. Fasta, fasta. Budeme potřebovat papu, papu. We need to resupply our hate. Tak, Kamerfrost, držím. Hold my dick. Nepřehánět, nepřehánět. Jo, moji soudruzi mají jenom T-55, já jsou taky Deutsche. Deutsche. Velín vpřed. Kamerfrost ist unsern. OK, rozvědka vpřed. Mezi lokaci skenovat. Ale to je tak super mít to free, to jsem vybral. Já jsem si to asi dobře ustlal. Tuhle tu operaci. Tak, máme tady pevka. Vražovská artilérie. Kamerfrost je náš. Zone captured. Jdem hledat, jdem držet sektor proti jejím reinforcement. Ach čio! Takže ty naši retardi se o to chtějí rozbít. Hello, Mr. Slovakia. He did not say anything, he just sent money. I appreciate money. Money is fine. Money will be used for the Imperium. Nechce se třesu z toho, kdy začne AIčko posílat swarmy jejich jednotek. O ne, oni ubíti. Tak, situace z hůry. Asi cool. Oni můžou posilovat tady, tady budu muset nechat units. A nebo uděláme... Nebo uděláme, bude šikana, guys, uděláme šikanu. Counterattack 2 až 4 platoons, no tak neuděláme šikanu, už to posílaj, get ready boys. Stick him with it. Připravíme defensive point. Zani! To je ty pojedou od tadyma. To je skoro jasný. Ale já myslím, že i AIčku se to dá zabrat a znemožnit používat. Protože když se mi to povede, tak je instantně vyruším, protože si pak můžu posílat posily jenom na konci mapě. Sice nemyslím, že v jedné fázi by se nám povedlo tohleto jako vyřešit, ale... Ty vole, asi jo. Vy kryjete, vyjedete. OK, stop! Kontakt, halt! Jo, friendly AIčko tam posílá kazetovku! Based. Zone capture. Doufám, že nemají Ačka, doufám, že nemají Ačka. Nemaj! Kurva! Ale jedno to schodilo, jedna je schozená! Rap! Každopádně moje obavy byly ospravedlněné. They're coming! Tak. Rapor vlevo. Otočit a pálit. Takhle, co tady hojí? Jo, můj tank. Se vsákne. Oni nemají u sebe velín, to je ono, ty vole. Asistuj. Čajka, period. To musíme odchytit a zadržet ten reinforcement point. Stav tanku, 3 ze 4, 3 ze 3. Tahle skupina je mám 4 členů, jo?
Jo, to jsou ty no, to jsou, jo, ty jsou z velícího praporu, totiž headquartery mají nárok na extra tank. Soviet doctrine, you see? Já jsem jenom 55-ky. Neboj se jich, uřízni mu hlavu! Jedem, HPčka dělej ble. Nakled, jaký mám pro vás fakt hrdinský úkol, chcete ho slyšet? Neptal jsem se, jedete posilit moje poškozený tanky. Já vám tady pomůžu, s touhle sračkou? Zase do tohohle sajou? Verstanden! 2 až 4 platuns, už se blížej další. Rozvědka, periodo. Jak špatný to je. Není to vůbec špatný, půjdu z hlavního. Good for us. Máme 12 minut, aby jsme to natáhli co nejvíc. Držíme? Držíme. Statečně. Operace Deny the Reinforcement pokračuje. Velín vpřed. Rozvědka vpřed, ať vidíme. Ať na ně vidíme i bez toho cooldownu. Ty vole, saňáci dostali ránu. Hajzli vole, kdo mě counterfire je tady? Obviously nikdo? Vy? Šilka dím, pomoc tady, evidentně se už nic dít nebude. Zone captured. Máme tady friendly resupply? Máme. Tak jo. Trux. Pasta. Borci krejou, tenhle útočí. Koukej dobře, bráško. Já jim zaberu reinforcement point! A bude kazetovej nálet na pěchotu. War crimes. Hello. Geneva suggestion, you know? My jsme tam zakopali s nějakou mrtkou. It's not a war crime if you win. Boy, you're gonna have some fun. Už to padá. Už to padá, soudruzi směle. Forwards, pak se doplníte tady u Truchmana. 100% ammo, 30% ammo, stačí. Mnoho tanků. Velín vpřed. Ať se ztratí kohezi, volové. Přesně, a není to válečný zločin, když není nikdo, kdo by to nahlásil. T-55 under attack, jo, oni to stočili tadyma. Dobrý, to zvládnete naši borci, ne? Superior jste, superior. Bojte, my je pořešíme, vpadneme jim do ryti. Zone captured. Chemberg Nord, Unzern. You ugly. A nejde to zabrat. Fuck. OK, všechny dosavadní jednotky přesun sem. Takže nám můžou vpadnout do ryti. Což je vlastně jedno, protože my chceme sem. Tak jo, tak si to tady začneme chystat. Area Recon. Tady máte smraďoši, hoaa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 
3 až 5 platun kantra, tak jeďte ty vole, protože jestli nám spávnu teďka dozad, tak to bude der grosse scheisse. Máme difficult terrain tady, jo.
Ani ne tak difficult terén jako utterly retarded management. Jedný tečka nechám tady. Vím přesně proč. Každopádně, joink. Sunny, šuc. Tak, co můžeme cheezovat? Nic. There is no way to cheese out of this. Ty vole, ale jedem, jste líný. Něco letí. Co tam dává kazeťáky zase? To schodil do prdele, ale tenhle to schodil dobře. Krup. Kibibibab. Oh no, he dead. Maja šajsa. Okej. Bonzujem. Konečně jsem narazil závěrným. Jeho jméno je Erika Etop. Něco mi to říká, že je to Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. A tak dále. Ale kopeček. Šilkaček. Šilka na kopčík. Valím. Nevalím. Jsou tam zlouni. To jsou jejich posily. Trukboj! Nazad! Helikopter! Čilka? Helikopter! No more copter! Emotional damage! Oh, to byla vyloženě klika, že tam zrovna byla moje šilka. Jediná moje šilka. Dobře, jedinej pár šilk. Twin šilka. Twin bros. Dualus šilk. Oh, tanky. Ne, oni rakety. Udělat helikopter emote, ne, to by bylo spamovaný. Tak, obraný kopeček, ten kopeček je, ten je too easy jako nevyužít. Come on, za to mě nemůžete soudit, podívejte, jak je awesome ten kopeček. Já nevím, jestli za 6 minut jako se dostaneme do toho exitu, co potřebujeme. Ale ty vole, mašír sílu na to máme, jenom nám nesmí spadnout dozad. Riskne to Turfult? No risk, no fun. Let's go, další prapor. It's over, Anakin! My shilka has the high ground! Helikin. I dropped. He will drop dead! Perish, you little... Vy nejste skutečný socialismus! Tak, velín vpřed. Doufám, že to koordinuje i spoluhráče, protože by to dávalo větší smysl. Tak, papejte nábojky. Positive contact. Ano. Tyto kontakty jsou skutku pozitivně naladěný. Kontakt! Way of the Hunter má nice recenze, overly negative. A víš co? Dej si timeout. 100% tvých kontributionů v komentářích dneska byl negativní. To nemám náladu dneska. 5 minutes remaining. Nemám na to náladu, kurva. Zítra se budu věnovat tyhle cizokrajným střelcům. Ještě abych tady poslouchal nějaký negativity. A potřebuju zen! What are you doing? Mua. A ta druhou schodil na Kejkouna.
Já si tu hru zahraju sám a odsoudím si ji sám. Nikdo mi nebude říkat, jaký mám mít názor na hru, kterou mám připravenou ke hraní. Tady někomu brutálně chybí úterní nálož deprese, jo. Asi tak. Too bad, I'm not giving you that. Oh shit. No když mají tak slabý to Ačko, tak napálm kucí. Pod hotel náš. Velín vpřed na hotel. Schoď, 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 schoď. Dobrý, nikdo se nevšímá. Joink! And it burns, burns, burns. The ring of fire. The ring of fire. A už mají T-72 MK, ale... tam už je to problém. Ale aspoň je jim teplo. Velím vpřed, ještě kousek. Máme momentum, 3 minuty, musíme to využít. Zone captured. Gotel náš. To byl Johnny Cash Money. A jdeme blitz, zkusíme to blitznout. Už není moc času. 3 minuty. No ale 6 minut bylo tady, teď jsme tady. To vyjde tak akorát, tyjo. To si schovaj na zem, až nebude čím chlopit. Opakuj, jestli se přijde gestapák a bude mi kontrolovat boiler, tak jediný, co zkontroluje, bude ta 50-ková díra v jeho hlavě. A ten exit wound není pěkný. A, protiútok, protiútok, protiútok. No všechny pěšáky vůbec. Já mám jenom jedny, jsem si zavolal. Protože populačka. Ale BRDMko tady zůstaň. Já si stagekama vezmu next stage a máme victory. Tak vyžerte artilérii, vy smrdíte. Hey, hey people, Seth here. Octai West, capture. A, někdo střelá je. Kurva, kdo? Wir werden getroffen. No, vidím. Oj, ono... Je jich věncej. Rifles ready! Smula! Moja... Ty krávo, au! Co to je? Konkurzy. They're using hacks! Dobrý, nechám tam vlítnout ajíčko, ono je pojebe. Ne couvačkou, v čelem, vole. Tak. Zaní? Mucho šuta? Tady se přece nezaseknem, kluci. Jo, už tam posílá klastry. Moje ajíčko. Všechny moje T-72 M1 byly zničený. Co to mrdá? Co to mrdá? Zone captured. Tak, umrdat. Umrdat ty odpalovače raket. Tak, get clustered and flustered. Ty mu to fakt vygumolo všechny moje tanky, what the fuck. No, máme ještě jednu čtveřici, no. Tak, vyžerte. Má největší gun zatím. Minuta 15, guys, to dáme. Rozbalte to, užpalte. Já vím, ty krávo! Já zautočíme rozvědčíkama, ura! Jeden full speed. Tady si tady musíte pomoct i kulometama. Come on, 45 sekund, do it! Ura! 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 Da. 30 sekund. Guys, to musíme zabrat, tyhle. Numerická superiorita. Kde je Tyler, tyhle?
Nom. My to nestihnem. Počet jednotek neovlivňuje. Total domination achieved. Oh, suka, blядь! Total domination achieved? I mean... Měli trojnásobný ztráty oproti nám, jo, ale... Faze 3 ukončena, moving to stage 3, operation stage... Jo, ono nám to uznalo, dobrý, uznalo to, i když vypršel čas. OK. Všechno vyléčit, dokoupit 8 tanků, měš? 362 operačních... Very nice. Operační kapacita navýšena. The fighting goes on, tak. Velící prapory na max levelu, takže teďka bychom mohli... Co má Mechna? Nic zajímavého. Tadle Mechna. Gvozdiky! Já tady mám populačku. Přesně. Coleman. Vez díky na svazy. Člunk. Všechno doplněno. Přijáme ještě more ammo. Tak, supplies namaxovaný. Finální fáze této operace. Tak akorát na tenhle ten stream, to je fajn. Bing tiling. Můžem dostat reklamu ku konci hry? What? I do not understand. What do you mean by reklama na konci hry? Are you an admin? Tak, Mulhausen. Allied garrisons, no pre-battle deployment. Třetí fáze útoku. Rozprášení povstalců. Dá si do té letzte fáze. Reklamu konci hry toho I do not understand still. I don't get it. Tak, operační nám Dead City Radio, kadence, polen. Yes, na Polsko přijdem. Ten pro Polsku si dojdem, taky zmrdí. Bella Corby here. Two events. Takže nic se nestane. Tohoto dne se nic nestane. Operační rozkazy rozdány. Konečné řešení povstalecké otázky. Augustus Napalmus Magnus Explodus Plutonius. Hříbští bouchači. Tak, co potřebujeme? Mulhausen, sebrat a držet. Plus Roderberg a November. OK. My spoluhráči začínej tady, já začínám tady. Alright. Já začnu Rodbergem. Budeme ostřelovat Mulhausen. Tady to bude hodně o dělostřelectvu, takže Velín, Vozdiky, Sunny, Čilka, to je za opatření. První tanky, druhý tanky, nom, AT Rifleman, rozvědka, pojď, a ještě jedny tanky. Yep, good to go, sir. Let us begin the letzte Phase. Tak, Gvozdiku se Saníkem si dám asi na kontrol grupy. Je Saník tady. Gvozdika šup, Sani šup. VTR na svazi, vpíriod idioma. Artillery, strelaj! Tak, Sneaky Trucks za náma. Tak, první tankový oddíl, druhý tankový oddíl. Ale budeme ostřelovat Mulhausen. Ne, Mulhausen. Join me. Greetings, Mr. Galigula, who is 31 měsíců, nice. Ale přijde mi to, jak bych ten Nick Chat Pop, ty ses přejmenoval. To je bambu. The fuck? My už bombíme? Jo, to bombím tím. Dobrý, to byl remote, já jsem se zlekla. Šilka může šílit, tudy má. Velín sem. Velín, špatný signál, Velín má malý signál, shit. Jak je to možný? Electronic Warfare, aha.
Ale reduce some accuracy. Radio was our greatest ally. Until it wasn't. Tyve. Writing level destiny. And the go forward. Dobře, Velín se musí... Velín musí být doslova touchy feely. Teďka. It must touch the battlefield. Já jsem pohavte. Tak to já mám jenom prázdnou děravou hlavu, nepamatuju. Tak, co kolegové, ak pušuju. Pušujeme? Ojajaj. Pušujeme, jich mnogo. Oni barika... Ty vole. No nekecej. Osnatej drát, co si jenom počteme v našich tancích. Kontakt! Co mají? 55ky, 55ky, ty vole, no, začíná to drsně, tanky na tanky. Hej, artilerie, jste free to fire, jenom říkám, jo, já si budu muset šoupnout blíž, my jsme takový, takový nestydatý. Ty vole, to je hodně tanku. Držte se Velínu a přežijete to. Možná už je hashtag čas jako pálit, ale. Co naši, prolámili? Ještě neprolomili, ale uzavíraj. Nerad bych se o ně rozbil jako vlna vona v obřeh, jo? Víte, jaký byly poslední slova Suvorova, než spáchal sebevraždu? Soudruzi, nestřílejte. Tak, potlačíme té 55ky, všechno ostatní je non-hrozba. Hlavně nestratit vozidla, blbě se to doplňuje. Jo, střelba ready, pomůžeme kolegům. Co tam schazuješ, brácho? Kazetky. Cluster bomba. Zazej to tam, bráško! Gozdyky be like. Papiu, papiu! Papiu! VHS dodávka až do doma. Přesně, chtěl kazetu, poslal jsem mu kazetu. Tak jo, warehousey vypadají, že jsou volný. Ovác, machenmena! Myslím, že tohle tutoriál kampaně je nejlehčí, ale i tak člověk musí furt všechno hlídat. Tak jo, jdeme. Ne, nechte jim zničit náš tank, come on. Dobrý, they're dead! Cease fire, I mean... Schutzhalten, Schutzhalten! Oh look, enemy artillery, která ví přesně, kde mám rozvědčíka a trefuje ho úplně napřesno od... Kurva, vodka? Kopec 78 nalezen, mein Herr. Artillerie move up. Ty vole, no, BRDM-ko skoro mrtvý. Jak to, že ho může trasovat skrze ten fucking... Ten, no, les. Držaj, držaj, držaj. Napravljenie! Jugovostoč... Ty vole. Turfuldovi prostě nedochází, že hraje za Němce, i když je to komí Němčour. Velín na kopec 78. Střelec na D3. Je, oni spustili, že nyní operace na to. Zone captured. We got the warehouses. Ne, počkej, to ne. Unzen kolegíren mají warehousy. Rozvědčík dával videa na TikTok a takhle to padlo. Let this be a lesson to you. Bylo by to vtipný, kdyby se to reálně nestalo. TikTokeři ve válce, ty vole. By někdo nevěděl.
Tak nějaký blbec na ukrajinský straně si dával videa na TikToku během bitvy. Hádejte co, military intelligence ruské. Shoot myself here, Ivan. And all of those fuckers were dead. You get what you fucking deserve. Imagine, že používáte TikTok během ofenzívy, ty vole. Je z něj placka? Ne! Prach a popel, dostal tou... Co se kurva jmenuje ten Tomahawk, co skopírovali Rusáci? Prostě jejich cruise missile, něco takový chuj tam poslali. Samozřejmě Wagner grupa je to samý, tak to jsou jo... Literally Uga Bugas. Nemůžeš jako primární válečnou jednotku používat neandertálce. Ty vole, my tady jsou ještě zakopaný. A mají RPGčka! Main gun, fire! Spraying granat, mladen! Ok, not cool, not cool. Rozdyká, Sunny. Velin stát. A jestli užijete trošičku prší. O kurva, já pomůžu. To už jsou jich záložáci, jaj. Už. Jebu z posledního. Opatrně, volové. Rezervisti. Partizáni mají záložáky? Ne, to byli ty zrádci. Good. Reporter odhal základnu Wagnerova, byl tam jejich majitel, ten ale záhadou přežil. That's some Metal Gear Solid shit right there. Šuka? Gvazdíka? Ne, oni ještě pálej potom Šašulovi. Už ale pojdi, co tam je, BT... A je tam! Počkej, to není? To je protiraketový střelec! Čaj, dykdem na něj! Point Rodberg bude náš. Druhej nejcennější. Rail Station je nejcennější, tyhle nádraží, nedivím se, nádraží tyhle... Druhá světová Cold War, vlaky jsou vždycky důležitý. Oso, tady jsou smrti hážů. Schodili jste, kucí? Asi jo, protože letí dál. Ano, on zázrakem přežil HIMARS. To je vlastně nový slovo, co se reportéři na internetu naučili. HIMARS, ano. Na hráči Battlefieldu to zde po Battlefieldu 4, co je to HIMARS? 145 HIMARS tam je, ne? Nej tam ten předchůdce toho. A jedno. Dovolím si odhadovat, do který bude ten konflikt, na který trvat. Teďka je to ve fázi nekonečno. Protože je tam příliš zájmových skupin a nikdo nechce vyhlásit selhání nebo úspěch. Je to trench warfare, který doslova teďka je customizovatelný v délce. HIMARS, Elon Musk. Kucí, buď nákladňáků jsou prázdný, blin. Nasajte. Zone captured. Main victory point Rodberg ist unsern, meine Kameraden. November máme zabrat? Jo. Tak jo, děláme si. Uděláme vibe check na November. BRDMka, spotněte mi tam. Ty vole, my jsou druzy jako ten Mulhausen. Nevím, kuci. Bojují jistě statečně. Ale ne úplně efektivně. Feindgesichte, kde? Tady. Hlavně se nenech odhalit. Co to je? Obyčejný střelci. V
Už si myslel, že Tomahawk má metr a půl, protože si ho srovnáváš s konvenčníma střelama na letadla. A nezapomeň, že v Tomahawky většinou bývají ship-based střely. Šiporu. To tvoří tu iluzi, že to je menší než obvykle. A ono to je ve skutečnosti větší než obvykle. No na lodi to vypadá majin, tak oproti lodi je všechno malý, protože lodě jsou největší váleční stroje se strojený lidstvem, že jo? Vypadá jako řízená střela proti tankům. Ta řízená střela trefila můj tank. Tak poslouchej, ty zbrde. Incoming counterattack! Jo, tady jedna péčko bevko, to střílej maliutky, ty kundy. Au. Co je? Okay, potřebuju svoje nákladňáčky pronto. Did you suck? A teprve začali teďka, fuck. Netrefíš. Stromeček zachránil. Prej stromček. Ty vole, ne. Rozvědčíky nemáte vidět, ne? Pašl na chuť. Jak vidíte moje riflemany? Ptám se. Kdo mi to hážou ještě sem? Ok, víc souvání. Tohle na první zátah nedáme, kluci. Nákladňáky? Hazdal Suketh? Good. Go. Hele, protiútok. Co moji? Ano, God's work, lads. Co to je? Oni útočí transportama. BTR 145! Teda, no prostě 152, jo. Záložáci jejich, ono. Is this a suicide attack? This is a suicide attack. F. Do you suck ammo, brother? Což mi připomíná more artillery. Suck some more ammo. My ammo. Jako zázrakem žádný téčko neumřelo. Mezi tím gvazdíka. Tak co mi kamarád? Jakž takž jsme se posunuli. Praise the Lord and pass the ammunition. Jo, oni útočej raketometem, já to bych úplně nedělal. Ježíš, my máme taky ty záložáky. That's the most retarded unit I've ever seen. Víte, proč se tohle z toho hraje méně stresově než regulérní kampaň, co byla v demoverzi? To spoluhráčský ajíčko tady mám po celou dobu operace. A pryč. Protiútok. Masivní protiútok s tankama. AT boys, ničte. Tak teď už si o téčko přijde. A asistenční cluster bomba od spoluhráče, ty vole, to je hodně na kejkouna, ale udělej to. Do it! Did you think we would give up? No. Suck on this. Nikdo Jerryho obdaroval? Kdo obdaroval Jerryho? Vidět to tady není, to nebude nový. To bude už nějakou dobu. A, útočí šilkou. Brave but foolish, my friend. Ty vole, ještě žije? Ne. Raynor teď... I don't see it. Tak, truk, plz. Tak, Velín se vrací, utekli úspěšně, stejně tak, koho jsem to stáhnul. Jo, skautíky. Zde potřebujeme supplies. Jo, a vy se vraťte na svůj post, než tam zase udělají další suicide attack.
Tanky na sviazy. OK, tuhle tu fázi bude muset bojovat trošičku detailněji. Ale můj kamarád! Velký fight tam má. Ale ownuje to se záložákama. On má taky sunny minomety. Insani. No a Sunnyho si dáme tímhle. To vidím tak, že tu artilérii vlastně takhle zaparčíme a nákladňáky budou pendlovat z resupply pointu sem, no. Jinak to jinak nenabečíme. Šilka drží, ta je na dobrém místě. No a do další fáze se zakopem. Dneska jsme měli mít mise za Wagnerovce, ale byla zrušena, protože jich víc jak stovka doblila na HIMARS. Tyve, my měli včera 40k misi v armii a byla tak beautiful. Ne, počkej, to bylo v pondělí, dneska už je středa. Ne, dneska je... Zítra je... Boha, můj pojem o čase je špatný, blin. Každopádně, opět jsme na katastrofálním počtu lidí, takže tohle hru streamovat znova nebudu. Ale V-Rising, jo, protože toho jsem se chytnul, V-Rising je awesome. BTR under attack. Kde mám ty rozvíjetčiky? Už jste tady? Kukni na ten November. To špatné rádio. Dobijem farmu? Dobijem farmu. Dobijem Mulhausen 2? Dobijem. Podporujem? Podporujem. Pojďte kuci, mám ještě... Gádem, to je tak adorable, ale stupidní. Tak jo, bajcí. Jdem se tam podívat, krejte mi prdel. O! Incoming ballistic missiles. Estimated to hit this area. Dispose your forces immediately. A... Kam? All units, displace, displace! Nuke, nuke! Oh, there it is! Vádomi, to jsou jenom kruizovky, to jsou jenom kruizovky. Stop panik, stop panik. Jsou to jenom cruise missiles, dobrý! Který bitch? Yo. No! Gas! Chemical spill, get the hell out of there, avoid it until your forces will have operated the Dawn NBC gear. A teď víme, proč ve hře jsou ty NBC jednotky. Oni splinovali nádraží. Víte, co taky dělali vlaky kdysi, jo? 1 minute remaining. They just fucking gassed us. Němci gasujou Němce. Boy. Running in the 1980s, no? Running in the 80s. Zabereme November, vyrušíme jim capture zone, to reinforcement zónu. Oni na nás použili chemické zbraně. It's not a war crime, it's a war tactic. Sure, bráško. Ale můžeme to zkouknout. Věc, jaký typ plynu to je? Nenapsali, co? To vypadá jako mustard. Defily zásobníky, co byly na nádraží, I see. IG Farben, B-back, novičok. Tak, phase complete. After action report. The fuck just happened? Naše ztráty... 66, ale hlavně u mých kolegů teda, no. OK, co s tím uděláme, soudruzi? Operation State Safe, next phase. Ano, Fartegas. Tak, 170 authority. Takže, ztratili jsme beterka, ale pak jsme dobrý. Co tady můžeme vylepšit? Další artillery strike, na to nemáme ale tolik muní. Já bych zvýšil populačku. Přihlásíme do boje něco ještě. T-55. Kinda gay. Ne.
nepřihlásíme. Supplies máme dost, sebrali jsme 600. Engineer nepotřebujeme diplomat. Co asi úplně nedostaneme na počet, kdy budu moct použít Hindy současně s tím, co jsem nasadil, ale hej. Mimochodem, stav operace už je takový, že máme victory pointy na totální vítězství. Takže teď to stačí buď udržet, nebo nedostat přes držku, no. Okej, okay, já myslím, že jsme ready. Operace skončí za 2 dny. Teď stačí jenom vydržet a můžeme si vzát něco. Divizní dělostřelec, extra baráž. Divisional artillery, division interdiction. Nechci. Nemůžeme, divizní dělostřelectvo, krík. Půlnoc, ty vole, nočňák to bude. Čekat, máme low effort meme. Scanning for low effort meme. Nice, you've done well, comrade. ICBMs detected. Panic! It's just cruise missile. Calm. It's gas. Panic! Jo, my můžeme teďka... Jo, my můžeme dělat nasvěcovačky vlastně. It's Nachtaktion. Bráško, proč je tady ještě modrá? We have zero engineer support, comrades. Co ten gas? Bych docela rád zabral ten rail station, ale úplně ho nepotřebuje. Mulhausen rail station. Já tam pošlu... Do we have NBC? Zeptal se obávajícně. Ah, fuck it, Hindy. Hinds have been deployed, comrade! Každopádně tady je zabráno, takže já tohle s tou vůbec nemusím řešit, tam můžu... Já tam pošlu téčka. Šílka to tady může držet. Gvazdíka. Dělomrdy tady nechám. Téčka, jo, no to ještě ofiko není zabraný, ten november vidím. To jsme se opevnili jenom tady. Měla by se plyn zničit napalmem. Budeme dělat chemické věci, yes? Pojďme k tomu plynu škrtnout, co to udělá? Co by se mohlo stát? Jaký je způsob poznat, jestli mají NBC suits? Mělo by to být v popisku jednotky. There is no NBC protection. Let's go. Hi, little mama. Tuluk. Pojď, kouknem tam. Nasvítit! Vopa. Blik! Čo vidíte? Prepínám, nič velitel. Hindy, zkontroluj to, jako tenkrát u Černobylu, prostě proleďte kolem. Comrade, der... Hostile tropas! O kurva, oni mají Stingery! No more Afghan! Uctivý bobře! Oni mají NBC Rifleman, jo? Chem Hazard. Jí. Tak tečka nemají NBC Protection! Rý! Chem Hazard, chem... Ne, počkej, tohle znamená, že jsou vybavený Chem Hazard? Počkej, to bude možná znamenat, že to mají tu výbavu. Jo, všichni jsou vybaveni NBCčkem, už teďka všichni mají Chem Hazard. Dobrej, tak máme všichni NBCčka. Jinými slovy, můj bod teď. Já pošel, tak točno. Velín vpřed. Spicy air.
Tak. Blik! Blik, blik! Poslední bod, co oni mají, je hotel. Tam blbě vidět. Rozsvítíme. Vzduch gryže. A svědzí, kurva! Tak, malá baráž. Zone captured. Tak, budou se bránit? Je to asi jedno. Mňam. Mühlhausen 3, Captain. Tak, teď si na vás posvítím na všechny. Velín na místě, signál stále špatný. Ne, Chemical Hazard není, že má NBCčka, dobře, nikdo nemá NBCčka. Ale je nám tady fajn, počkej, se podívám, jsou venku. Nejsou venku. Tak nevylejzejte radši. Vzduch sedí jako rozkrok americký demokratky. Když nukneme Ženevu, nebudou platit ženevský konvence. Když Ženeva přestane existovat, Ženeva nebude. Tohle jako přežilo ty moje x náletů, jo, tu suka. Taky vylezli ven, borci. Nevylejzaj radši. A, vylezli ven. Jo, už mají bordely na sobě. Krík, Death Corps. Mají snorky, snorky masks, PRVUčka. Tu mám doma, ale ne v černým. Mají oni snorky? Taky mají snorky. Moje dělostřelstvo asi nemá co dělat. Co tady? O, něco letí. Něco spicy. Co máš? Suchoj, suchoj, suchoj. Tak kazetovky, co? Jo. Ty vole, na tom bodu hotel nemají žádnej chill. Posvítíme. Opa! Hello. Ty vole, tanky. 72. Skill. Ale já se tady opevním v tom největším smradu, protože Nurgle je s námi. A Hindy pošlem v atáku. Fopa, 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 fopa. Myslím, že oni už nemají absolutně nic, čím by nás tady vytáhli. The farm is being captured. My ji neměli? Jeee, protiútok! Jdeme asistovat na farmu. A zde nepřátelský mraďoch. Já budu se pokoušet o kantra taky. Zone lost. Dobře, jdeme si pro farmu, vyšmejdi. Hele, prapor si přesuneme sem. Mulhausen 3 a Rail Station. Rail Station máme, Mulhausen 3 taky. Hotel není důležitý, farma taky ne. Je to bonus! ME24, I'm low! Mosh gone. No, nebo tam pošli neřízenku, taky možná. Hotel je náš. Tady byl ten jejich šášul, tady. Jdem to gunem! Otrní mu koule! Trhej!
Jo, ten gun úplně moc nedělá, no. Nasvětlíme. My si ty tady jako veselé potlačujem. Grab this dick and twist it! Grab your dick and double click. Jo, supply boy. Jak se tam celá ta AI armáda šikuje. Jo, well. Very angry emíčko. Jo, to nemá cenu, jděte se doplnit. Bye bye. A teď šilka. Kontakty lidi. Uf. OK, je to naše. Já se ty šašty teďka pokusí zautočit. Tady mas. Půlnočníček odehrán úspěšně. Zone captured. Total domination achieved. Yeah. All nodes captured. Stage is concluded. Where is it? I think we achieved victory, comrades. Motory zjete, šutcím divizem. O, motostřel, ty vole, absolutně vygumovány. 519 platům ztratili mi 186. What is hell? Tak jo, last stage completed, operation concluded. Výsledky. Total der Sieg. OK. Operační autorita, nic, pět fází se odehrálo celkem. Pokročil je pravidla. Tohle. Task force bereich a aparát. Využili jsme na ně svůj aparát. That's a dick joke. Right. Tady vlastně máme... Jo, my dead 186, oni 519, což jsou samozřejmě celý platoons, celý chaty. Zraněných 465, oni 1441, uf. Ztracených mi 26, oni 79. Ne, počkej, my jsme blue vlastně pro tyhle potřeby, jasně. Koch. Helikopter ztracení v obě strany dvě. A my ztratili dvě letadla, protože ty SUčka jsou klinicky pošahaný. Takže operace Dissonance dopadla správně. Oh! OK. Takže tady potom dostanete tabulku výsledků a jednotlivých věcí. Pak je operace Reaction a ta je za NATO. Panzerbrigáda 14, jasně. Takže je to vložené na střídačku, ale to mě fascinuje, že tady je 5 slotů na operace. Tudy to tady mám. Není možnost replay žádnýho. Nevypadá to. Rád mi to přešetlo to finální operační autoritu. Pak na dvojce bych musel začínat novou reakční operaci. Ale operací je 7 a slotů je 5. Guys. Mě trošku konfuzuje. To je postavené na jakým principu tohle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No a pak jako... Dovětek. Hej, to bude 5. červen. Je vidět, že ale celý story hry se odehrává od 3. června do 24. června. Doslova necelý měsíc. To je divný. Proč je to tady ale uchovaný takhle? Jo, můžu si to zahrát, jo, dobrý, tak kecám, dá se to zahrát. Dobrý, tak jo, dá se to zahrát, já jsem jenom nevybral event, proto to bylo zašedlý. Akorát teda asi je úplně zbytečný to nahrávat znova, ty operace, co už jste dokončili. Už máte total zík. What's next? Nuclear strikes?
Chemical spill horrific death toll among the population of Eisenach. What's next? Nuclear strikes? Nuk nuk. No, ale... Yes, yes, I get it. Yeah. Každopádně máme za sebou, streamovat znova nebudu, bylo tady málo lidí na to. Já se vrátím k nějaký jinému špílu, nebo mrknu na to Way of the Hunter, protože ty vole si to dostalo takový masivní hejt, zajímalo by mě kvůli čemu, a pak jsou lidi, kterým se to líbí, takže jsem nezvědavej, to jsem vyloženě zvědavej. Ještě další ORND, ND, stávám ráno a jedu na střelnici na celý den zase na akci, takže I will do the šlep šlep. Čili miau. Tohle není úplně taková streamovatelná, jako je docela stream friendly, ale lidi na tohle prostě nechodí, není to pro ně zajímavý. It is what it is. Nějaké samozřejmě možný si tady udělat skirmy, všechny tyhle ty srandičky, útok, mobilní obrana nebo střed. A můžete si hrát tutoriál, kdybyste to neznali. Regiments je od Microprosu za indie cenu dostupná na Steamu, teďka to zase mi měl za 22 euro. Možná někteří, co neměli testovací, by to měli za 30, ale myslím, že je to za 22 teďka. Takže jo. Pro dnešek tedy, good night, good night, good night. 21, 24, někdo 25 říká. Prostě ceny jsou různé. Good night!